považoval za šťastný. A ty nalíčky mají menší problém tady s těma štětkama. Oni totiž jsou pomalejší, tak jsou No, ale to mají víc místa. Spíš diskuju ve slovo. Zase to mají hromadu místa mezi těma tyčkama, ten velký pes tam tolik místa se nemá. No to ano. Umí si USB-ma. Já Aisha tamhle úplně bez problémů na ten kůl, ale na tom menším takové. Já na vejšku tak s tím má problém, když ráníš, tak to je v pohodě. Prostě na tom červeném vaníku. A na tomhle. Jo, ale aby je taky takové. Takže Tak bohužel pejsek nám opustil.